poprosíme do rohu modrého a borce za Fajtu Arena nastupuje Samuel Gamlec! A slávský zástupce pro hlavní roh Samuel Gamlec! Bude barva pořádajícího TCM Čivu Lukáš Vrčina! Obrval se ještě jednou, jak se sluší a patří jako v Las Vegas. Probude! Vlastně 11 let. Ze Slaného jeho trenérem je Lukáš Zeman. Mateřská příslušnost klubová Fight Club Arena. Je to vícemistr České republiky, Českého svazu fotbaltaku a bronzový medailista světového poháru v Budapešti z letošního roku. Na svém kontě má 8 zápasů, 5 vítězství a 3 poražky. Probude! Samuel Gamlec! V rohu červeném, rovněž tak 11letý, je z okruh Slaného, jeho trenérem je kdo jiný než Mario Jarkas. Je domácí barvy TCM Čivu. Je to letošní mistr České republiky mladších žáků na svém koutě. Rovněž 5 zápasů a 4 vítězné a 1 prohra. Lukáš Vrčina! Mezinárodní rozhodčí třídy A se zkušenostmi z amatérských i profesionálních mistrovství Evropy, mistrovství světa, Pavel Kocábek! A na vrch i v ringu mezinárodní rozhodčí Jiří Běl! Zkušený mezinárodní rozhodčí Tomáš Polák! V ringu stojící rovně zkušený mezinárodní rozhodčí Radova Poláček! A na vrch Zde Sanda má na starosti mezinárodní rozhodčí Vladimír Šanda! Takže dámy a pánové, show bude začít.
tak tady patře trošku rozdělíte. Co to za chybání jedná z těch lidí? To pokládám tady, že takhle všichni začínali. I ty, co dneska vidíte v UFC nebo Bellatoru, na Eurosportu, nebo kterou máme na Sky Channel, tak takhle všichni začínali někde na malých galerčerech, případně na začátečku, na začátečku svých malých turnajích. Končí zálu. A jo, jak lečí přestávku, sekunda tě zrýmu, hod si rozpředu. Tady volný druhé kolo. Každý jeden, už tak můžeme předělat.